Paintball je křížencem hry na schovávanou a boje o vlajku. Cílem je ukrást vlajku druhému týmu a vyřadit nepřátele zásahem ze vzduchové pistole na speciální kuličky. Ano, kluci jsou prostě hraví. Paintballové náboje se vyrábí z netoxických surovin. Výroba duté kuličky začíná nalitím vody do vyhřívaného míchacího zařízení. Poté se přidá sladidlo a tajná směs potravních surovin, které vám žádná společnost z oboru neprozradí. Nakonec se přidá hlavní přísada, která dá kuličkám tvar, a to želatina. Vše se půl hodiny dobře promíchává. Poté se směs z míchacího stroje přefiltruje a přelije do další vyhřívané nádrže. Filtrací se ze směsi odstraní všechny pevné, nerozpuštěné částice. Poté, co je gel přelitý, spustí se do nádrže obří mixér. Do želatinové směsi se nalije potravinářské barvivo a vše se míchá dalších 20 minut. V jiném provozu se pomocí stejného barviva vyrobí náplň do paintballových kuliček. Jejím základem je polyetylen glykol, tedy stejná látka, která se používá jako přísada do sirupů proti kašli. Ke zhuštění barvící směsi slouží vosk užívaný do voskových pastelů. Vítejte do zásobovací místnosti. Tady se poprvé setkává želatina s náplní. Zde se doplňují zásobníky stroje, který z těchto součástí vyrobí finální výrobek paintballové kuličky. Nejdříve nanese stroj želatinovou směs na chlazený buben. Vznikne tak tvárná hmota, které se říká gelová páska. Díky ochlazení se dá želatinová páska výborně tvarovat a drží tvar. Stroj poté natlačí želatinovou pásku do výrobníku, který z želatiny vyrobí půlkulové vypoukliny. Poté už stroj provede 3 kroky najednou. Přesně spojí želatinové polokoule, aby vytvořili dutý balónek, do nějž vstříkne náplň, která obě polokoule pevně spojí. Tyto nově vytvořené kuličky jsou však stále příliš měkké. Kdyby se nevysušily, ztratily by svůj kulatý tvar. Pošlou se tedy po pásovém dopravníku, který je přiveze do sušičky. Z ní vede cesta kuliček do stojanu, na nichž úplně vyschnou. Výroba dvoubarevných kuliček je stejná, jen se místo stejně barevné želatinové pásky používají 2 různobarevné, pro každou polokouli 1 barva. Hotové paintballové kuličky jdou do stroje, který je napočítá a zabalí. Tento stroj nabalí 200 kuliček najednou. Při výrobě paintballových nábojů vznikají kuličky, jejichž cílem je zašpinit a označit protivníka. Jde o práci, která přináší radost milionům lidí na celém světě, zejména klukům, kteří si hrají na vojáky. Přestože paintball vznikl před pouhými 15 lety, hraje se ve více než 50 zemích světa. Dokonce i velké společnosti berou své zaměstnance na paintball s cílem utužit týmovou práci.